Mapu nechci. To musíš. Co? Cože je nášek? Nášek, že by měl vyprávět, že jsme našli ježka a že jsme mu dali najíst a teďka, že se s ním natáčíme. To řeknu já. Tak dobře. Tak třeba Eury taky třeba bude vyprávět. To. A musíš ho nechat v klidu, aby baštil. To přímo vypráví, ne? Tak pojď, Šimo, lehni si k tomu a vyprávěj, jak jsme ho našli, pojď. Komu? No na videa, do televize. Tady toho ježička. A to mám vyprávět komu? No, pak to natočíme, pak to pustíme a bude to na videu.